super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme do jiného světa než na Marvel, a to do kouzelnického světa Harryho Pottera. Ten je teď totiž doplňován ve formě fantastických zvířat, která hlavně rozšiřují historii postav Albuse Brumbála a Gellerta Grindelwalda, se kterými jsme se už setkali i v sérii o Harrym Potterovi. Takže pozor na spoilery a jdeme na to. Proč je Grindelwald zajímavý záporák, a to hlavně v porovnání s Voldemortem z původní série knih a filmů o Harrym Potterovi? Voldemort je považován za vůbec toho nejzlejšího a nejsilnějšího černokněžníka všech dob, přičemž Grindelwald nebyl ani krutější, ani silnější než Voldemort. Oba měli sice společný cíl, a to nastolení vlády opravdových kouzelníků, jak nad Mudly, tak ostatními kouzelníky. To, co ale Voldemorta a Grindelwalda jednak spojuje a jednak odděluje, je další silný kouzelník Albus Brumbál. Část vztahu mezi Brumbálem a Grindelwaldem byla už nastíněna v Relikvích smrti. Grindelwald chtěl odhalit kouzelnický svět mudlům, kterým chtěl vládnout. Jeho motto je pro větší dobro, které převzal z dopisu, který mu psal Brumbál. Navíc vyznává myšlenku, že ten, kdo dokáže kouzlit, tak je víc než obyčejný člověk. Grindelwald a Brumbál byli ještě v teenagerovském věku přáteli a oba byli posedlí magickými záhadami a artefakty, jako právě relikviemi smrti. Už jsme viděli, že Grindelwald ukradl jednu z relikví, a to Elder Wand, o kterou ho později musel připravit Brumbál, protože ji měl u sebe, když ho pohřbívali, jak ji řekl Voldemortovi už starý Grindelwald. Takže co je Grindelwaldova výhoda proti Voldemortovi? Jedním slovem je to láska. Už série o Harrym Potterovi ukázala, že Voldemort nedokázal Harryho zabít právě kvůli lásce Harryho matky a že láska je vlastně nejsilnějším ochranným kouzlem. V roce 2007 v jednom interview řekla autorka potrovského světa J.K. Rowling, že pro ní byl Brumbál vždy gay a jak nyní víme, tak byl zamilovaný právě do Gellerta Grindelwalda. V jednom z dopisů mu totiž napsal Brumbál, že nelituje toho, že byl Grindelwald vyloučen, protože jinak by se nikdy nepotkali. Vše bylo potvrzeno i v traileru na Fantastická zvířata, když se Brumbál díval do kouzelného zrcadla, které ukazuje to, po čem dotyčný nejvíc touží. A Albusovi se zjevil právě Grindelwald. Je tak docela jisté předpokládat, že k němu stále něco cítí. V traileru Brumbál také řekl, že proti Grindelwaldovi nemůže nijak zakročit, což nejspíš souvisí s jeho láskou k němu, která by zároveň sloužila jako ochranné kouzlo. Hlavní hrdina, Newt Scamander, má také problémy s láskou a toho může využít právě Grindelwald. Jemu nejspíš Brumbál také nebude lhostejný, minimálně co se týče přátelské lásky, protože během dospívání byli jako bratři. A to je Grindelwaldova výhoda proti Voldemortovi, protože jeho matka zemřela brzy po porodu, pak vyrůstal v siročinci a tak láskou pohrdal a nikdy v životě nemiloval. Už jsme viděli, že i když Voldemort byl supersilný kouzelník, tak Brumbál s ním byl stejnak schopen držet krok. Grindelwald tak ani nemusí být silný jako Voldemort, protože Brumbál proti němu nemůže zakročit. A je tak pro kouzelnický a mudlovský svět nebezpečnější než zmíněný Voldemort, protože na rozdíl od něj má v arzenálu i zmíněnou nejsilnější magii, kterou je láska. Jak už také víme, tak Brumbál porazil Grindelwalda v roce 1945, díky čemuž se stal i nositelem zmíněné Elder Wand. V dalších pokračováních Fantastických zvířat tak bude zajímavé sledovat, co se vlastně mezi nimi stane a proč bude Brumbál nakonec schopen proti Grindelwaldovi zakročit. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like a odběr, aby vám neuniklo příští video. Taky mi dejte vědět, jestli je podle vás Grindelwald nebezpečnější než Voldemort a jestli byste byli rádi i za videa mimo svět Marvelu. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.